již je dokonáno. 12. zastavení. Ježíš umírá. Klaníme se ti, Pane Ježíši Kriste, a děkujeme ti. Kříž se teď stává kazatelný. Odpusť jim, Otče. Budeš se mnou v ráji. Zde je tvá matka, zde tvůj syn. Žij z ní. Je dokonáno. Abych to mohl říci, musel jsem se zvednout na svých zápěstích a chodidlech a každý pohyb mě vrhal do nové vlny smrtelného zápasu. A pak, když už jsem všechno vytrpěl a vyčerpal svou lidskou přirozenost, nechal jsem svůj pozemský život zhasnout. Můj Ježíši, můj Bože, co na to mohu říci nebo učinit? Obětuji ti svou smrt s veškerou její bolestí a přijímám už teď i čas i způsob smrti, který mi chystáš. Nechtěl bych sám ani o jediný okamžik prodloužit dny svého života. Obětuji ti svou smrt za své vlastní hříchy i za hříchy mých bližních. Můj Bože, vždyť nevíme, co činíme. Miluj se nad námi, Ježíši. Je dokonáno. Padla se přímě. Mrtvé tělo syna. Chová na svém klíně. Všechny hříchy světa. Všechno jeho spásu. Chová na koleno. Naskonání času. 13. zastavení. Ježíš sňat z kříže. Klaníme se ti, Pane Ježíši Kriste, a děkujeme ti. Oběť je skončena. Ano, každá mše je dokonána. Ale ne mše mojí matky, ani ne tvá, mé druhé já. Má matka musí ještě držet v náručí bezduché tělo syna, kterého zrodila. Ty se také musíš rozloučit s těmi, které miluješ, a přijde na tebe zármutek. Ve svých ztrátách mysli na toto. Množství duší bude zachráněno Marínou účastí na mé kalvárii. I tvůj zármutek se může stát cenou za duše. Když přátelé odejdou, když děti opustí domov, a nejvíce ze všeho, když mě opustí moji drazí, když ty je zavoláš k sobě. Potom mi dej milost říci. Když se ti, Pane, tak zalíbilo vzít si je domů, klaním se tvé nejsvětější vůli, a kdybych jediným slovem mohl vzkřísit k životu oproti tvé vůli, nevyslovil bych ho. Udělím věčnou radost. Smiluj se nad námi, Ježíši. Ti, kdo za života při svém Pánu stáli, mrtvé tělo nesou do kalvarské skály. Za tu službu lásky, co mu prokázali, brzy jeho slaví, Kristus z mrtvých vstalí. 14. zastavení. Ježíš je pohřben. Klaníme se ti, Pane Ježíši Kriste, a děkujeme ti. Takto končí můj pozemský život. Ale teď jiný život začíná pro Marii i pro Magdalénu, pro Petra i pro Jana i pro tebe. Jako člověk jsem své dílo dokončil. Mé dílo v církvi a skrze církev musí teď začít. Čekám na tebe, mé druhé já, den po dni. Od této chvíle buď mým apoštolem obětí, svědcem. Můj Pane Ježíši,
Ty víš, že můj duch je ochoten, ale tělo je slabé. Dej, ať vyučování, které jsi nemohl udělit, uskutečním já. Bolest, kterou ty jsi nemohl snášet, snesu já. Díla lásky, která jsi nemohl ty vykonat za svého krátkého života na zemi, ať vykonám já skrze tebe. Ale já nejsem nic, Pane, pomoz mi. Smiluj se nad námi, Ježíši. Na počátku jsem ti říkal mé druhé já. Můj život nebyl úplný, dokud jsem ho nedovršil svou smrtí. Tvá cesta bude dokonána, až ji dovršíš svým životem. Přijmi každý okamžik, jak k tobě přichází, s vírou a důvěrou, že na všem, co se stane, je má značka. Prosté fiat. To je všechno, co je potřeba. Povzdech, který jde ze srdce. Chci to, Pane. Následuj mě na vzdálených místech. Jsem těsně vedle tebe. Tvůj pracovní stůl, úřad, kuchyně, to jsou mé oltáře, kde obětuješ lásku. A tam jsem já s tebou. Teď jdi, vezmi svůj kříž a životem naplň svou cestu. Ve jménu Otce, Syna i Ducha Svatého. Svatý Bože, Chvála Kristu. Dnes si připomínáme umučení Pána Ježíše. Nemyslíme na něj jen se smutkem, ale i s vděčností, neboť kříž pro nás znamená vykoupení. Na znamení vítězného Kristova utrpení má kněz roucho červené barvy. Obřady mají tyto 3 části. Bohoslužbu slova, uctívání kříže a přijímání. Bohoslužba začíná v naprostém tichu. Uvědomujeme si, že Ježíš musel podstoupit své utrpení pro hříchy všech lidí a litujeme, že i my jsme přispěli svým dílem. Proto se kněz modlí před oltářem a my spolu s ním v kleče rozjímáme o utrpení Páně, které nám přineslo spásu.
Rozpomeň se, Bože, na skutky svého zlitování. Rozpomeň se na krev svého syna a stůj při nás, když budeme slavit památku našeho vykoupení skrze Krista našeho Pána. Kolem roku 550 před Kristovým narozením píše prorok o nelidském utrpení člověka, kterého nazývá služebník Boží. Jeho předpověď se naplní na hoře Kalvárii ve vítězném utrpení Ježíše Krista. Čtení z knihy proroka Izajáše. Hle, můj služebník dojde úspěchu, bude povýšen, povznesen k velké vznešenosti, jak mnozí budou nad ním žasnout. Neboť jeho podoba byla nelidsky zohavená, vzhledem se nepodobá člověku. On přivede v údiv mnohé národy, králové před ním zavřou svá ústa, neboť spatřili, co se jim neřeklo, spozorovali, co dříve neslyšeli. Kdo uvěřil, co jsme slyšeli? Komu se ukázala Hospodinova moc? Vyrašil před ním jako výhonek, jako kořen z vyprahlé země. Neměl podobu ani krásu, aby upoutal náš pohled. Neměl vzhled, abychom po něm zatoužili. Opovržený, opuštěný od lidí, muž bolesti, znalý utrpení, jako ten, před nímž si lidé zakrývají tvář, potupený, od nás nevážený. A přece on nesl naše utrpení, obtížil se našimi bolestmi, ale my jsme ho pokládali za zbitého, od Boha strestaného a stýraného. On však byl proboden pro naše nepravosti, rozdrcen pro naše zločiny, tížili ho tresty pro naši spásu, jeho rány nás uzdravili. Všichni jsme bloudili jak ovce, každý šel svou vlastní cestou. Hospodin na něho uvalil vinu nás všech. Byl týrán, ale podrobil se a neotevřel svá ústa, jako beránek vedený na porážku a jak ovce, která mlčí před střihači, neotevřel svá ústa. Odstraněn byl soužením a nespravedlivým soudem. Kdo se stará o jeho právo? Vyrbán byl ze země živých. Pro zločin svého lidu byl ubyt k smrti. Hrob mu vykázali ze zločinci, posmrtný domov z boháči, ačkoliv se nedopustil křivdy, ani neměl v ústech podvod. Hospodinu se však zalíbilo zdrtit ho utrpením, jestliže dá na usmíření svůj život, uzří potomstvo, které bude žít dlouho. Skrze něho se zdaří Hospodinův plán. Pro útrapy své duše uvidí světlo, nasytí se svým poznáním. Můj spravedlivý služebník ospravedlní mnohé, neboť sám ponese jejich viny. Proto mu udělí mnohé a s reky rozdělí kořist, proto, že sám sebe vydal na smrt, že se dal přičíst ke zločincům, když nesl hříchy mnohých a prosil za viníky. Slyšeli jsme slovo Boží. Otče, do tvých rukou porodím ducha svého. Otče, do tvých rukou porodím ducha svého. Tobě se utíkám
jsem zahanben na věky. Vysvoboď mě, jsi spravedlivý. Do tvých rukou svěřuji svého ducha. Hospodine věrný Bože, ty mě vysvobodíš. Oče, do tvých rukou poroučím ducha svého. Všichni nepřátelé mnou opovrhují, sousedům jsem prosmích na postrach svým známým. Kdo mě venku zhlédne, prchá přede mnou. Vypadl jsem z paměti, jako bych byl mrtev. Podoben jsem rozbitému hrnci. Oče, do tvých rukou poroučím ducha svého. Já však, Hospodine, v tebe doufám. Říkám, ty jsi můj Bůh. Můj osud je ve tvé ruce. Vysvoboď mě z moci mých úhlavních nepřátel. Otče, do tvých rukou poroučím ducha svého. Svou jasnou tvář ukaž svému služebníku. Zachraň mě svou slitovností. Zmužte se a buďte srdnatí. Všichni, kdo spoléháte na Hospodina. Otče, do tvých rukou poroučím ducha svého. Máme vynikajícího velekněze, který zakusil, co je utrpení a poslušnost. Tak si zjednal slávu a těm, kteří jej poslouchají, je příčinou spásy. Čtení z listu Židům. Máme vynikajícího velekněze, který prošel až do nejvyššího nebe. Je to Ježíš, Boží syn. Proto se pevně držíme svého vyznání. Náš velekněz není takový, že by nebyl schopen mít soucit s námi slabými. Naopak, vždyť on sám byl vyzkoušen ve všem možném jako my, ale nikdy se nedopustil hříchů. Přistupujme tedy s důvěrou k trůnu milosti, abychom dosáhli milosrdenství a nalezli milost, kdykoliv potřebujeme pomoci. V době, kdy jako člověk žil na zemi, přednesl s naléhavým voláním a se slzami vroucí modlitby k tomu, který měl moc ho od smrti vysvobodit, a byl vyslyšen pro svou úctu k Bohu. Ačkoliv to byl syn Boží, naučil se svým utrpením poslušnosti. Když tak dokonal své dílo, stal se příčinou věčné spásy pro všechny, kteří ho poslouchají. Slyšeli jsme slovo Boží. Kristus stal se poslušným až k smrti, a to k smrti na kříži. Proto také ho Bůh povýšil a dal mu jméno, které je nade všecko jméno. Poslechněme si nyní, co o posledním Ježíšově dnu vypráví očitý svědek apoštol Jan, který se svým mistrem vytrval až do konce. Při paších budeme sedět. Umučení našeho Pána Ježíše Krista podle Jana. Ježíš vyšel se svými učedníky za potok Kedron, kde byla zahrada. Vstoupil do ní on i jeho učedníci. To místo znal i jeho zrádce Jidáš, protože se tam Ježíš často scházel se svými učedníky. Jidáš tedy vzal vojenskou četu a od velekněží a farizeů služebníky a šel tam s pochodněmi.
s lucernami a se zbraněmi. Ježíš věděl všechno, co na něj mělo přijít. Vystoupil tedy a zeptal se jich. Koho hledáte? Odpověděli mu. Ježíše Nazareckého. Ježíš odpověděl. Já jsem to. Stál s nimi také zrádce Jidáš. Sotva jim tedy Ježíš řekl, já jsem to, couvili a padli na zem. Znovu se jich zeptal. Koho hledáte? Odpověděli mu. Ježíše Nazareckého. Ježíš jim odpověděl. Už jsem vám přece řekl, že já to jsem, hledáte-li mne, tyto zde nechte odejít. To proto, aby se splnilo jeho slovo. Z těch, které jsi mi dal, nenechal jsem zahynout nikoho. Šimon Petr měl při sobě meč. Vytasil ho tedy, udeřil veleknězova služebníka a utěl mu pravé ucho. Ten sluha se jmenoval Malchus. Ježíš však Petrovi řekl. Zastrč meč do pochvy, což nemám pít kalich, který mi podal otec. Tu se četa s velitelem a židovští služebníci zmocnili Ježíše a svázali ho. Napřed ho vedli k Anášovi. Anáš totiž byl tchán Kajfáše, který byl v tom roce veleknězem. Byl to ten Kajfáš, který dal Židům radu. Je lepší, když jeden člověk umře za lid. Šimon Petr a jiný učedník šli za Ježíšem. Tento učedník se znal s veleknězem, proto vešel s Ježíšem do veleknězova dvora. Petr zůstal u dveří venku. Ten druhý učedník, který se znal s veleknězem, vešel ven, promluvil s vrátnou a přivedl Petra dovnitř. Vrátna se Petra zeptala. Nepatříš také ty k učedníkům toho člověka? On odpověděl. Nepatřím. Stáli tam sluhové a služebníci velerady, kteří si rozdělili oheň. Proto bylo chladno a ohřívali se. Také Petr u nich stál a ohříval se. Velekněz se vyptával Ježíše na jeho učedníky a na jeho učení. Ježíš mu odpověděl. Já jsem mluvil k světu veřejně. Já jsem vždy učíval v synagóze a v chrámě, kde se shromožďují všichni Židé a nic jsem nemluvil tajně. Proč se ptáš mne? Zeptej se těch, kdo slyšeli, co jsem k ním mluvil. Ti dobře vědí, co jsem říkal. Sotva to vyslovil jeden ze služebníků velerady, který stál přitom, dal Ježíšovi políček a řekl. Tak odpovídáš veleknězi? Ježíš mu odpověděl. Jestliže jsem mluvil nesprávně, dokaž, co bylo nesprávné. Jestli však správně, proč mě biješ? A náš ho pak poslal svázaného k veleknězi Kajfášovi. Šimon Petr stál u ohně a ohříval se. Řekli mu. Nepatříš také ty k jeho učedníkům? On zapíral. Nepatřím. Jeden z veleknězových sluhů, příbuzný toho, kterému Petr utěl ucho, řekl. Co pak jsem tě neviděl v zahradě s ním? Petr to však znovu zapřel. V tom právě kohout zakokrhal. Od Kajfáše vedli Ježíše do vládní budovy. Bylo časně ráno. Sami do vládní budovy nevstoupili, aby se neposkvrnili, ale aby mohli jíst velikonočního beránka. Pilát tedy vyšel k ním ven a zeptal se. Jakou žalobu vznášíte proti tomuto člověku? Odpověděli mu. Kdyby to nebyl zločinec, nebyli bychom ti ho vydali. Pilát jim řekl. Vezměte si ho vy sami a suďte ho podle vašeho zákona. Židé mu odpověděli. My nemáme právo nikoho popravovat. Tak se totiž mělo splnit Ježíšovo slovo, kterým naznačoval, jakou smrtí zemře. Pilát se vrátil do vládní budovy, dal Ježíše předvolat a zeptal se ho. Ty jsi židovský král? Ježíš odpověděl. Říkáš to sám ze sebe, nebo ti to řekli o mně jiní? Pilát odpověděl. To pak já jsem Žid, tvůj národ, to je velekněží, mi tě vydali. Čeho ses dopustil? Ježíš na to řekl. Moje království není z tohoto světa. Kdyby moje království bylo z tohoto světa, moji služebníci by přece bojovali, abych nebyl vydán Židům. Ne, moje království není odtud. Pilát se ho zeptal. Ty jsi tedy přece král? Ježíš odpověděl. Ano, já jsem král. Já jsem se proto narodil a proto jsem přišel na svět, abych vydal svědectví pravdě. Každý, kdo je z pravdy, slyší můj hlas. Pilát mu řekl. Co je to pravda? Po těch slovech vyšel zase ven k Židům, řekl jim. Já na něm neshledávám žádnou vidu. Je však u vás zvykem, abych vám k velikonočním svátkům propustil jednoho vězně. Chcete tedy, abych vám propustil židovského krále?
Oni znovu začali křičet. Toho ne, ale Barabáše. Ten Barabáš byl zločinec. Potom Pilát vzal Ježíše a dal ho zbičovat. Vojáci upletli strní korunu, sadili mu ji na hlavu, oblékli ho do rudého pláště, předstupovali před něj a provolávali. Buď zdráv, židovský králi. A byli ho. Pilát vyšel znovu ven a řekl Židům. Hle, dávám ho vyvést, abyste uznali, že na něm neshledávám žádnou vinu. Ježíš vyšel s trnovou korunou a v rudém plášti. Pilát jim řekl. Hle, člověk. Když ho však uviděli velekněží a služebníci, začali křičet. Ukřižuj ho. Pilát na to řekl. Vezměte si ho vy sami a ukřižujte, neboť já na něm neshledávám žádnou vinu. Židé mu odpověděli. My máme zákon a podle toho zákona musí zemřít, protože dělal ze sebe syna Božího. Když Pilát uslyšel to slovo, ulekl se ještě více. Vešel proto zase do vládní budovy a zeptal se Ježíše. Odkud jsi? Ježíš mu však nedal žádnou odpověď. Pilát mu řekl. Se mnou nechceš mluvit? Nevíš, že mám moc tě propustit a že mám moc dát tě ukřižovat? Ježíš odpověděl. Neměl bys nade mnou vůbec žádnou moc, kdyby ti nebyla dána zhora. Proto má větší vinu ten, kdo mě vydal tobě. Pilát se proto snažil ho propustit, ale Židé křičeli. Když ho propustíš, nejsi přítel císařův. Každý, kdo se dělá králem, staví se proti císaři. Jak Pilát uslyšel ta slova, nařídil vyvést Ježíše ven a zasadl k soudu na místě zvaném Kamenná dlažba, hebrejský Gabata. Byl den příprav na Velikonoce kolem poledne. Pilát řekl Židům. Hle, váš král. Ale oni se pustili do křiku. Pryč s ním, ukřižuj ho. Pilát jim namítl. Vašeho krále mám ukřižovat? Velekněží odpověděli. Nemáme krále, ale jen císaře. Tu jim ho vydal, aby byl ukřižován. Vzali tedy Ježíše. On sám nesl kříž a šel na místo zvané Lebka, hebrejsky Golgota. Tam ho ukřižovali a s ním ještě dva jiné, každého po jedné straně, a Ježíše uprostřed. Pilát dal také zhotovit a připevnit na kříž nápis v tomto znění. Ježíš Nazaretský, židovský král. Tento nápis četlo mnoho Židů, protože místo, kde byl Ježíš ukřižován, bylo blízko města. Byl napsán hebrejsky, latinsky a řecky. Proto židovští velekněží říkali Pilátovi. Nepíš židovský král, ale on tvrdil, jsem židovský král. Pilát odpověděl. Co jsem napsal, napsal jsem. Když vojáci Ježíše ukřižovali, vzali jeho svrchní šaty a rozdělili je na 4 části, každému vojákovi jednu. Vzali i suknici. Suknice byla nesešívaná, v jednom kuse setkaná, od zhora až dolů. Řekli si tedy. Netrhejme ji, ale losujme o ní, komu připadne. Tak se měl splnit výrok písma. Rozdělili si mé šaty a o můj oděv losovali. Právě tak to vojáci udělali. U Ježíšova kříže stála jeho matka, příbuzná jeho matky Marie Kleofášova a Marie Magdalská. Když Ježíš uviděl svou matku a jak při ní stojí ten učedník, kterého měl rád, řekl matce. Ženo, to je tvůj syn. Potom řekl učedníkovi. To je tvá matka. A od té chvíle si ten učedník vzal k sobě. Potom, když Ježíš věděl, že už je všechno dokonáno, řekl ještě. Žij s ním. Tak se mělo splnit písmo. Stála tam nádoba plná octa. Nasadili na izop houbu naplněnou octem a podali mu ji k ústům. Když Ježíš přijal ocet, řekl. Dokonáno je. Pak sklonil hlavu a skonal.
Protože byl den příprav, takže mrtvá těla nesměla zůstat na kříži přes sobotu. Tu sobotu totiž byl velký svátek. Požádali Židé Piláta, aby byly ukřižovaným přeraženy nohy a aby byli sňati. Přišli tedy vojáci a přerazili kosti prvnímu i druhému, kteří s ním byli ukřižováni. Když však přišli k Ježíšovi, viděli, že už je mrtvý. Proto mu kosti nepřerazili, ale jeden z vojáků mu kopím probodl bok a hned vyšla krev a voda. Ten, který to viděl, vydává o tom svědectví a jeho svědectví je pravdivé. On ví, že mluví pravdu, abyste i vy uvěřili. To se stalo, aby se splnil výrok písma. Ani kost mu nebude zlomena. A na jiném místě v písmě se říká, budou hledět na toho, kterého probodli. Josef z Arimatie, který byl Ježíšovým učedníkem, ale ze strachu před Židy tajným, požádal proto potom Piláta, aby směl sejmout Ježíšovo mrtvé tělo. A Pilát mu to dovolil. Přišel tedy a sněl jeho tělo. Dostavil se tam i Nikodém, ten, který k němu přišel jednou v noci a měl se sebou směs mirhy a aloe a asi 100 liber. Vzali tedy Ježíšovo tělo a zavinuli ho s těmi vonnými věcmi do pruhů plátna, jak mají Židé ve zvyku pohřbívat. Na tom místě, kde byl ukřižován, byla zahrada a v té zahradě nová hrobka, kde nebyl ještě nikdo pochován. Tam tedy položili Ježíše, protože u Židů byl den příprav a hrobka byla blízko. Určitě jste nejednou slyšeli tu legendu, že když se čtou v kostele pašie, otvírají se poklady v zemi. Jaké poklady se tedy otevřely nám? Nejenom v této chvíli, ale vlastně po celou dobu tohoto velikonočního třídení. Určitě by nám zvlášť mělo teď zaznít jedno z těch posledních Kristových slov: Otče, do tvých rukou poroučím svého ducha. Můžeme tato slova vnímat nejenom jako Kristova poslední slova na světě, jako rozloučení, jako výraz odevzdání, ale určitě je také vnímejme jako večerní modlitbu. Takto se Židé, tento kousek žalmu, modlí každý večer. Také my můžeme každý večer, protože v té jakési duchovní cestě je právě spánek a noc vnímána jako smrt a každé ráno jako naše nové zmrtvých stání. A právě když si uvědomujeme tu konečnost lidského snažení, ať jsme unavení, rozbolavění nebo spokojení, co nás přes den potkalo, opravdu je dobré to všechno odevzdat do rukou Boží. A určitě to rozumí ty, které během toho dne potkávali samé kříže, které ty jejich kříže těžce tlačili do toho prachu. A samozřejmě každý máme strach ze smrti. Co nás nejvíce děsí na tom umírání? Že se přestanu ovládat? Že budu odkázán na něčí péči? Že přestanu kontrolovat rozumem své tělo? Bezmoc? Že to nebudu všechno pevně držet ve svých rukou a rozhodovat tak, jak jsem rozhodoval po celý svůj život. Právě nejenom smrt, ale každý večer má být takovou příležitost uvolnit toto sevření svých rozhodnutí, odevzdat tyto strachy právě do Božích rukou. Velmi výmluvým symbolem Kristovy konce křížové cesty je pieta.
A právě básník Rilke říká, všichni padáme. A přece je tu někdo, kdo náš pád zachytí do svých něžně věčných rukou. Právě to by nás mělo v těch jakýchsi obavách zvláště provázet. Je zde někdo, kdo nás zachycuje do svých věčně něžných rukou. Matka Boží, která právě v té bolesti a beznaději a možná bezradnosti, co teď bude dál, přijímá Kristovo mrtvé tělo. A všimněme si, Maria je nejčastěji zobrazována s Kristem bezmocným. Jako dítě, nebo jako právě ukřižovaného Krista. A jestliže jsme právě pod křížem dostali tuto ženu, která řekla Bohu, staň se mi podle tvého slova, jistě se i nás v těchto bezmocích, kdy budeme jako děti, nebo kdy budeme snímáni z toho svého kříže, bezpečně zachytí a představí nebeskému Otci. Právě ty slova modlitby, Otče, do tvých rukou odevzdávám svého ducha, nám ukazuje Krista jako muže modlitby. Když je křtěn, otvírá se nebe a vychází Otcův hlas. Co je modlitba, zvláště ta, kterou opakujeme nejčastěji, Otče náš, jiného než Božím hlasem, Božím slovem do mého života? Když má vyvolit apoštoly, modlí se. Po vyčerpávajícím dnu, kdy uzdravoval, kdy rozmnožoval chleba, kdy kráčel po vodě, kdy učil zástupy, odchází na opuštěná místa a modlí se. V okamžiku proměnění je celý rozhovor s Mojžíšem a Eliášem modlitba, která je zakončena opět hlasem Božím. To je můj milovaný syn, toho poslouchejte. A samozřejmě potom Getsemani. Veliká modlitba, možná se nám zdá jako odsouzence na smrt, až mu krev prýští jako pot, ale také modlitba veliké útěchy. Podle tvé vůle, Otče. V životě i v umírání vidíme Krista, jak se modlí, jak rozmlouvá, protože to modlitba je rozmluva s Bohem, jak rozmlouvá se svým Otcem. Proto vidíme Krista modlícího se i na kříži. Ano, on má jistotu, že vstane, ale chce, abych tuto jistotu, abychom ji měli i my, aby se přenesla tato touha všechno svěřit do Božích rukou i na každého z nás, kdo hledíme na ukřižovaného Krista. Modlitba jako postoj, ve kterém Kristus žil. A když my vstupujeme do těchto rozhovorů s Bohem, je to opravdu, že se vystavujeme působením Ducha Kristova. Každý večer může být ten poslední, aby jitro bylo opět to první. Budíš světlo. Znovu do chaosu řád a nad tím vším Boží duch. Naučme se často odevzdávat své strachy, své radosti, své očekávání do rukou Božích. Amen.
Církev nám dnes dává vzor modlitby ve starobylých přímluvách, které pocházejí od prvních křesťanů. Budeme společně prosit za církev a celý svět, za věřící i nevěřící, protože Ježíš zemřel za všechny lidi, i za ty, kdo jej neznají. Při přímluvách budeme stát, děti, starší a nemocní mohou sedět. Modleme se za svatou církev Boží, kéž ji Bůh a náš Pán naplní pokojem, kéž ji dovede k jednotě a po celém světě chrání, abychom všichni v míru a bezpečí mohli oslavovat Boha. Všemohoucí věčný Bože, ty jsi v Kristu zjevil svou slávu celému světu, chraň toto své dílo, ať pokračuje v tvé církvi, upevní ji ve víře, aby ti po celém světě vydávala svědectví skrze Krista, našeho Pána. Modleme se za našeho papeže Lva. Bůh a náš Pán si ho vyvolil za prvního mezi biskupy. Kéž ho chrání a kéž ho zachová své církvi, aby dobře vedl svatý lid Boží. Všemohoucí věčný Bože, všechno záleží na tvé vůli, proto tě prosíme, zachovej našeho papeže Lva ve své lásce a posiluj jeho lid ve víře a vede ho po tvých cestách skrze Krista, našeho Pána. Modleme se také za našeho biskupa Josefa, za všechny biskupy, kněze a jáhny a za všechny věřící. Všemohoucí věčný Bože, tvůj duch posvěcuje každého věřícího a řídí celou církev. Prosíme tě, zachovej všem svého svatého ducha, abychom ti každý na svém místě věrně sloužili skrze Krista, našeho Pána. Modleme se také za všechny, kdo se připravují na křest. Kéž Bůh a náš Pán otevře jejich srdce svému slovu a kéž se nad nimi smiluje, aby se z vody a z Ducha Svatého znovu narodili, dosáhli odpuštění všech hříchů a byli s námi spojeni v Ježíši Kristu, našem Pánu. Všemohoucí věčný Bože, ty svou církev stále obnovuješ, ty nepřestáváš přijímat lidi za své syny. Prosíme tě za všechny, kdo se připravují na křest, dej jim víru, aby tě poznali, dej jim ve křtu nový život a připoj je ke svému vyvolenému lidu skrze Krista, našeho Pána. Modleme se také za všechny bratry a sestry věřící v Krista. Kéž Bůh a náš Pán sjednotí všechny, kdo žijí podle poznané pravdy, a kéž dovede svou církev k dokonalé jednotě. Všemohoucí věčný Bože, jsme rozptýleni, ale ty nás chceš shromáždit. Jsme rozděleni, ale ty nás chceš sjednotit. Dej, ať si uvědomíme, že všichni jsme byli pokřtěni jedním křtem, že všichni patříme jednomu Kristu. Doveď nás k plnosti jedné víry a k dokonalosti jedné lásky skrze Krista, našeho Pána. Modleme se také za Židy. Vždyť oni jsou první, kteří poznali jméno Hospodina našeho Boha.
kéž ho stále více milují a kéž věrně zachovávají smlouvu, kterou s nimi uzavřel. Všemohoucí věčný Bože, ty slíbil spásu především Abrahamovi a jeho potomkům. Vyslyš prosby své církve a dej, ať se na tvém vyvoleném národě tvé zaslíbení naplní skrze Krista našeho Pána. Modleme se také za ty, kdo věří v Boha, ale nepoznali jeho syna Ježíše Krista. Kéž je duch Boží jejich světle, aby šli cestou, která vede ke spáse. Všemohoucí věčný Bože, dej, ať ti, kteří tvého syna neznají, žijí před tebou podle svého svědomí a poznávají pravdu, a nám dej, ať žijeme v Kristu tak opravdově, abychom světu vydávali věrohodné svědectví o tvé lásce skrze Krista našeho Pána. Modleme se také za ty, kdo v Boha nevěří, kéž žijí poctivě podle svého poznání, aby k Bohu nakonec došli. Všemohoucí věčný Bože, stvořiteli všech lidí, ty jsi jediné dobro a jenom v tobě je pravý pokoj. Smiluj se nad všemi, kteří o tobě nevědí, a dej, ať konají dobro a přes všechny překážky dosáhnou pokoje. A těm, kdo v tebe věří, dej, aby jejich život uprostřed nevěřících je znamením tvé lásky, aby každý, kdo se s nimi setká, setkal se s tebou, pravým Bohem a Otcem všech lidí, skrze Krista našeho Pána. Modleme se také za všechny politiky a státníky, kéž Bůh a náš Pán řídí jejich úmysly a rozhodnutí, aby usilovali o skutečný mír a svobodu všech lidí. Všemohoucí věčný Bože, lidská srdce i osudy národů jsou v tvých rukou. Veď všechny, kdo jsou odpovědní za společnost a stát, aby všude ve světě hájili svobodu svědomí a všechna lidská práva, aby prosazovali spravedlnost a mír a usilovali o rozvoj národů skrze Krista našeho Pána. Modleme se k našemu všemohoucímu Otci za všechny lidi, kéž Bůh nedopustí, aby bloudili, kéž zažene hlad a odvrátí pohromy, otevře žaláře a rozváže pouta, kéž vede bezpečně k cíli ty, kdo jsou na cestách, a ty, kdo jsou v cizině, přivede domů, kéž dá nemocným zdraví a umírajícím věčnou spásu. Všemohoucí věčný Bože, útěcho zarmoucených a sílo trpících, slyš prosby těch, kdo k tobě volají v úzkosti a soužení, a dej, ať všichni poznají, že jsi jim blízko, skrze Krista našeho Pána. Modleme se také za lidi na Ukrajině, na Blízkém východě a ve všech válečných oblastech světa. Kéž Bůh a náš Pán obrátí srdce zpupných a smiluje se nad trpícími, a kéž dá svůj pokoj všem národům. Všemohoucí věčný Bože, ty maříš plány násilníků a pokořuješ zlobu mocných.
Smiluj se nad obětmi válek, ujmi se uprchlíků a shlédni na ty, kdo jsou drženi v zajetí. Vysvoboď celý svět z rozbrojů a zmatků, abychom ti mohli v míru svobodně sloužit skrze Krista, našeho Pána. Kříž je pro nás znamením spásy. Na něm zvítězil Ježíš nad hříchem a vysvobodil nás z jeho nadvlády. Proto bude v průvodu přinesen kříž k hlavnímu oltáři a my se společně pokloníme tomu, kdo na něm zemřel, svému zachránci a vykupiteli. Na zvolání kněze hle kříž, na kterém zemřel Spasitel světa, odpovídáme, klaníme se ti, Pane Ježíši Kriste, a děkujeme ti. Hospodin je můj pastýř, nic nepostrádám. Dává mi prodlévat na svěžích pastvinách. Vodí mě
mažeš olejem, máčíše přetéká. Dobrota a milosrdenství mne provázejí po všechny dny mého života. Přebývat smím Hospodinově domě do nejdelších časů. Sláva Otci i Synu i Duchu Svatému, jako byla na počátku, i nyní, i vždycky, a na věky věků. Amen. Neslavíme jen památku Ježíšovy smrti, ale připomínáme si také jeho vzkříšení. Přemohl smrt a nám získal věčný život. Nabízí nám své tělo v Eucharistii, abychom i my mohli žít na věky. Proto jsme i dnes zváni ke svaté hostině. Podle Spasitelova příkazu a podle jeho božského učení odvažujeme se modlit. Osvoboď nás ode všeho zlého, Bože, a dej našim dnům svůj mír. Smiluj se nad námi a pomoz nám,
ať se nikdy nedostaneme do područí hříchů, ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem a s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Pro tvou lásku tě prosím, Pane Ježíš Kriste, ať přijme tvého těla. Hle, beránek Boží, ten, který na sebe vzal hříchy světa, blahoslavení, kdo jsou pozváni k večeři beránkově. Pane, nezasloužím si, abys ke mně přišel, ale řekni jen slovo a vše vyzdravím. Tělo Kristova mi zachová život věčný. Dnes oslavili jsme uhel žnoucí
milý a sladký. Toto tělo spálí ostry hříchů a osvítí duše lidí, kteří přijali pokrm božský. Nebeský chléb dal nám Pán pro život věčný. Mocně skrytý Bože náš, jenž tu ve svatosti se ukrýváš. Tobě srdcem svým se zcela poddávám. Před tebou svou slavnost, Bože, zrakem hmatem cůtí, tebe nevnímám. Na ně sluchem svým tě jistě poznávám. Věřím vše, co hlásá světu Kristus Pán. V něm je základ pravdy, lidstvu všemu dán. Na kříži si tajil jenom božství své. Zde je také skryto člověčenství tvé. V okolí však nevěřím celým srdcem svým. No milost tě prosím, slotrem kajícím. Víte, jak to máš, vidět nežádám, že jsi Pána Bůh můj, vrucně vyznávám. Roď mé kabe víře, větší sílu dám. Více v tebe doufám, víc tě milovat.
Plode smrti, Páně, chlebe života. V něm se klidem dává Boží dobrota. Dejme duši stále, jenom z tebe žít. V tobě Boží lásku rozjímat a ctít. Dobrý pelikáne, Jezu, Pane můj, který jsou nás blíže, víku očišťuj. Vždyť jediná krupěj jej stačila, aby všeho světa viny omyla. Kněz nyní přenese Kristovo tělo do hrobu. Během přenášení nejsvětější svátosti oltářní budeme stát. Adorujme Boží hrob, děkujme Ježíši za jeho smrt pro naši spásu. Po skončení velkopátečních obřadů bude kostel otevřený do dnešní půlnoci. Na Bílou sobotu bude otevřen od 8 do 18 hodin, v 10 hodin proběhne dětská adorace u Božího hrobu. Na sobotní vigílii, která začne ve 20 hodin, si nezapomeňte přinést svíčky. Srdečně vás zveme i na večerní křížovou cestu. Začátek je v 19 hodin. Vyjdeme z výpusty na Březové a půjdeme ke kapličce v Popově. Modleme se. Milosrdný Bože, děkujeme ti, že s Kristovou smrtí a vzkříšením všechno obnoví. Upevni v nás dílo vykoupení, abychom posilnění svátostí, kterou jsme přijali, žili v trvalém spojení s tebou, skrze Krista našeho Pána. Shlédni, Bože, na lid, který v naději ve vzkříšení oslavil památku smrti tvého syna. Dej svému lidu požehnání, odpusť mu hříchy a potěš ho, posilni ho ve víře a veď ho bezpečně ke spáse skrze Krista našeho Pána.